Ženy ve svém vývoji ušly dlouhou cestu. Odedávna přispívali svými objevy a vynálezy v odvětví vědy a techniky, i když jim společnost nebyla vždy nakloněna. Žijeme ale v 21. století a současné ženy jsou si vědomi své hodnoty. Mají své cíle, jsou inspirativní, kreativní a pokud jim něco chybí, jsou ochotny na tom pracovat. V dalším díle podcastového seriálu Věda očima ženy vás seznámíme s rodačkou z Bratislavy Soňou Krajčovičovou, která absolvovala nejprve bakalářské a magisterské studium na Masarykově univerzitě v Brně, doktorské pak na Přírodovědecké fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Zde se věnovala různým projektům, nejvíce však přípravě nových biomolekul na bázi inhibitorů proteinových kinás a triterpenů jako potenciálních protinádorových látek. Od července roku 2021 působí jako postdoctoral research fellow na University of Cambridge. Vy jste byla jedna ze dvou studentů, kteří v roce 2021 získali grant na dace Experientia manželů Dvořákových a díky tomu grantu jste absolvovala roční zahraniční stáž na University of Cambridge ve Velké Británii. Co jste si tehdy myslela, nebo co vám proletlo hlavou, když jste vlastně vyhrála tu stáž? Tak proletlo mi hlavou, že to snad ani nemůže být pravda, že by se mi to jako povedlo. A byla jsem hrozně šťastná. A byl to splněný sen, opravdu. A byla jsem hrozně vděčná manželům Dvořákovým, nejenom proto, teda, že mě vybrali, ale i tak obecně pro to, co dělají, jako pro tu českou vědu a pro ty mladé lidi, protože vlastně v Čechách není tak jednoduché, sehnat financování na to, aby vlastně člověk mohl jít do, do zahraničí na stáž po doktorátu. A přitom je to velice důležité, aby ten člověk vyjel po tom doktorátu, takže já jsem byla úplně nadšená a fakt jsem tomu nemohla uvěřit. <laughs> Jak velký krok do neznáma to byl? Mm, tak to se týká krajiny, ne zas tak veliký, protože do Velké Británie jsem jezdívala zhruba od roku 2019, protože tam mám přítele, ale co se týká takového toho, té univerzity a toho prostředí univerzitního, tak to byl velký krok, do neznám, protože jsem si jednak myslela, že na to třeba prostě nemám a že budu, jako, ani ne, že neúspěšná, ale že prostě budu mít problémy zapadnout. Ale nakonec se to, to ukázalo jako úplně liché a zapadla jsem podle mého názoru jako velmi dobře a ale ten systém je tam úplně jiný než na těch českých univerzitách, takže na to jsem se taky vlastně musela zvyknout a pak samozřejmě na britskou angličtinu, protože já jsem si před tím odjezdem myslela, že umím jako docela obstojně anglicky, ale pak vlastně, když jsem poslouchala ty blízké kolegy, takový jako fakt echt brity, tak mě um, vyvedli z omylno. <laughs> to bylo, časokrát to bylo uh, za začátku těžké jim jako rozumět všechno, ale tak jsem si zvykla a teďka už to není žádný problém. Projekt, který v nadaci uspěl, byl založen na přípravě prostorově uzamčených peptických sloučenin které pomocí metody sponkování peptidů mají vnášet do molekulí několik užitečných látek, například malých organických molekul. Je pravda, že to, že jste se začala zabývat peptidy, způsobil úraz? Ano, Vidím, že jste velice dobře připravena. Uh, ano, v podstatě ano. Já jsem byla na staří v Německu v roce 2018 a stal se mi tam takový nepříjemný úraz ruky, a kdy jsem se řízla tak, že se mi vlastně rozřízly šlachy, museli mě jako hned operovat, no a nemohla jsem mít v laboratoři zhruba 6 týdnů, což jsem teda nesla hodně těžce, protože práce v laboratoři mám opravdu hodně ráda ale tak byl tam aspoň prostor na to číst jako více literaturu. No a ta oblast těch peptidů a proteínů tady toho vlastně mě lákala tak nějak jako vždycky, ale vlastně dostala jsem se jakoby pořádně k tomu studiu během toho úrazu, respektive během té rekonvalescence. No a tam jsem právě narazila na tady ty metody toho, toho sponkování peptidů velice mi to zaujalo, takže pak, když jsem se dívala na různé vlastně skupiny výzkumné, kam by mohla vyjet na stáž, tak mi přišel do cesty právě můj tady šiškovitel profesor Spring a tak to nějak jako kliklo a řekla jsem si, že bych ho mohla zkusit napsat, takže jsem mu napsala a naštěstí to teda vyšlo. Ale ano, máte pravdu, jako hodně v tom se hrál ten úraz. Čím se tedy konkrétně zabýváte, kdybyste nám měla popsat? ten váš výzkum. Lightsky, no, tak to bude těžké. Uh, tak jak jste řekla, já se zabývám vlastně syntetickou metodologií pro přípravu uh, konformačně uzamčených peptidů. Peptidy jsou vlastně látky zložené z aminokyselin a uh, jsou uh, pro, pro tělo nebo jakoby pro člověka velice prospěšné. Nicméně jsou nestabilní a můžou být štípané enzymy. A právě tady to sponkování slouží k tomu, že se konformačně uzamknou a tím pádem se stávají více stabilní. No a já jsem to chtěla posunout jakoby ještě dál, protože to sponkování většinou se na té sponce zavádí do té molekuly, jak jste právě říkala, nějaká ta malá organická molekula. No ale já jsem tam chtěla zavést, jak kdyby více těch organických molekul a aby vlastně ta látka byla taková multifunkční. A ono to zní velice jednoduše, ale v laboratoři je to opravdu těžké připravit a do to vlastně nikdo nepřipravil, protože je to opravdu jako taková výzva, protože to už se jedná o takové hodně velké látky. Které mají několik reaktivních míst, takže pak je vlastně těžké zajistit tu selektivitu a spousta dalších problémů se k tomu váže, ale myslím, že teďka jsem na dobré cestě k tomu, aby se to v nějaké podobě podařilo. Vy jste, ten, nebo vy jste tu práci v té laboratoři přirovnala ke skládání nábytku z IKEA bez návodu, ale asi je to trošičku složitější cesta. <laughs> ano, přesně tak. Sklenené nábytku z je, je, můj koníček, řekl bych, ale samozřejmě bez návodu je to těžké a samozřejmě člověk třeba dělá několik měsíců nějaké optimalizace a pak dojde k závěru, že to tady to cesto prostě nepůjde, takže se musí vrátit, tak měl ten začátek a zkusit něco jiného. Takže je to opravdu, uh, nechci říct challenging, ale to je to prostě náročné a i z toho hlediska té práce a i z takového toho, jako psychického, protože člověk se musí jako, srovnat s neúspěchem velice často, takže se musí, prostě musí být odolný, houževnatý, aby to nějak jako, překonal. No. A k čemu je to vlastně v praxi dobré, to, co děláte? To určitě taky bude zajímat spoustu lidí. Uh, tak já se teda věnuji té oblasti té medicinální chemie a Právě tady ty uzamčené peptidy můžou sloužit jako potenciální léčiva, nebo právě můžou sloužit jako, jako jakési transportní molekuly, které můžou vlastně do těch buněk doručit třeba léčivo, které se tam potom nějakými enzymatickými procesy jak kdyby rozpadne, takže můžou sloužit jako by pro léčiva, že to léčivo vlastně je aktivní pak až v té buňce a taky vlastně. Tá, ten celý konjugát, ta celá látka neobsahuje jako jenom to léčivo, ale obsahuje třeba i nějakou fluorescenční značku, takže pak se to dá jakoby lekce pozorovat v těch, v těch bunkách a tím pádem um, uh, je to jakoby o hodně ulehčené těm biologům nebo jako by těm lidem, kteří to pozorují. Takže má to aplikaci do té biologie a peptidy teda sami o sobě jsou samozřejmě biologicky aktivní látky. A já se teda, Nevinuji jakoby, jenom tomu sponkování teďka už, ale dělám právě i jakoby, peptidy, které jsou jako biologicky aktivní a snažíme se najít ani ne léčivo, ale spíše snažíme najít jakoby, různé deriváty, které by mohly být potenciálně pak využity jako léčiva. Ten pobyt v The Cambridge, Zaznamenal jste nějaký posun v té své vědecké práci? No, no markantní. Já mám pocit, že před Cambridgem jsem žil úplně jiný život. A mám pocit, jakože jednak jakoby normální, ale i ten vědecký. A neříkám horší nebo lepší, to vůbec ne, ale prostě úplně jiný. A posunulo mě to úplně neuvěřitelně. Ještě mi tam teďka zbývají zhruba dva roky a, a opravdu je to Cítím ten posun prostě jako fyzicky na sobě a i v tom jako přemýšlení, a i v tom, co chci prostě dělat jako do budoucna, takže jako rozhodně ano. Když jste ale nastoupila, s čím jste se nejvíc potýkala? Upřímně <laughs> asi ze socializací, protože já jsem vlastně nastoupila, ještě byl takový jakoby dozvuky toho covidu a v covidu jsme si tak jakoby, zvykli se moc nesocializovat a já jsem spíš jakoby, introvert, takže teďka tam bylo v podstatě 20 nových lidí a já jsem musela jak kdyby interagovat jako ze všemi nějak, takže to byl jako hodně oříšek, ale tak to se samozřejmě jako srovnalo. No a s čím jsem si ještě musela poradit, já nevím, tak bylo to jiný, protože uh, vlastně ten systém tam jakoby funguje jinak a musela jsem jak přečíst tu skupinu a zjistit, uh, jak to vlastně funguje tam. Ale říkám, zhruba potom jako půl roce se to nějak jako srovnalo a od který si to užívám. <laughs> Podepsal se třeba na vás i Brexit? Zaznamenala jste ho v běžném životě ve Velké Británii? Ano, výrazně se poznali, se. Uh, projevil. Jednak teda, já jsem teda měla to štěstí, že jsem uh, si stihla vybavit takzvaný presettlement, takže jsem nemusela si žádat o víza, ale uh, je, jakoby ty třeba supermarkety byly jako poloprázdné a člověk si řekne, že... Nebylo jasné, jestli to je kvůli COVIDu nebo jestli to je kvůli tomu Brexitu, takže to se tak, kdyby spojilo všechno dokopy. Ale uh, jako jo, v tom běžném životě to je vidno, protože i třeba na tu univerzitu chodí míň studentů z Evropy, protože se vlastně pro ně hodně zvýšilo to stipendium, protože už se vlastně neberou jako uh, v, v Evropské unii. Uh, takže i tady z toho pohledu, že máme vlastně jakoby více těch britských studentů. A obecně ten život tam, i na tom běžném životě se to jako projevilo, no, že jak jsem právě říkala, že v těch supermarketech bylo méně zboží, a bylo to takové, um, takové ponureno, <laughs> řekla bych. Myslím si, že aspoň teda v té mé bublině, které jsem uh, vlastně nikdo uh, jako nevolil uh, pro to, aby odešli z Evropské unie. A dokonce můj šéf, profesor Spring, se kdyby omlouval, že tady tím jako musíme procházet a spousta lidí s tím jako nesouhlasí. Uh, ale bohužel je to tak, no. Tak už se s tím asi budou muset nějak naučit žít. Ale můj upřímný tajný to jako tajné přání je, aby se do té Evropské unie vrátili, protože si myslím, že by to bylo prospěšné určitě pro obě strany, kdyby tam byli znova. Ale těžko říct, no. <laughs> S my jsme hovořili o tom úrazu, který se vám stal. Stalo se to v Německu, teď jste v Cambridge, byla jste nebo pohybovala jste se i ve vědeckém světě tady v České republice. Kdybyste to měla vyhodnotit, jaké to, nebo kdybyste to měla srovnat, jaké to je, jaké jsou rozdíly? Tak uh, samozřejmě univerzita v Cambridge je magické místo, to nechci říkat že ne, a je uh, jinak teda protože ta univerzita je opravdu stará, uh, takže má tradici, ale co se týká vlastně těch studentů nebo těch schopností, které tam oni mají, tak si nemyslím, že česká věda je na tom nějak špatně. Právě naopak si myslím, že Tady máme velice vlastně dobře zavedený systém toho, že bakalářský studenti jsou v laboratoři už v podstatě od jejich jakoby, ranních let na tom studiu nebo nějakého třetího semestru a myslím si, že se to pak hodně odráží na jejich praktických zručnostech, což teda v Cambridge konkrétně vůbec není. Tam v podstatě bakalářské studium je jenom teorie a oni pak dělají 16 týdnů diplomovou práci. Diplomová práce alebo diplomka je jenom jeden rok, magisterské studium je jenom jeden rok. takže to se prostě nutně musí odrazit na tom, co ty lidi jak kdyby umí. Uh, takže jako česká věda, já to říkám všude, kde můžu, je na tom, samozřejmě má co zlepšovat, ale rozhodně si nemyslím, že je na tom jako tak špatně, jak se někdy vnímá. Spíš si myslím, že tady v České republice lidi trpí takovým tím ještě komplexem z těch dob toho komunismu, že si moc jako nevěří, ale uh, rozhodně jako se nemáme za co stydět takže to bych chtěla zdůraznit. Ale jako Cambridge je určitě magické místo a těch rozdílů je tam několik i v tom, jak oni mají rozdělný prostě ten, ten akademický rok. Oni mají třeba trimestry, nemají semestry, mají výuku i v sobotu a tak dále. To by bylo asi na další podcast, ale jenom jsem chtěla tak jakoby globálně zhodnotit, že když jsem tam přijela, tak jsem jako vůbec neměla pocit, že bych nějak jako zaostávala právě naopak. Takže to bylo takové velice milé překvapení. Vy jste si ten pobyt v Cambridge prodloužila díky grantu, je to tak? Ano, je to tak. Na konci roku 2021 jsem se vlastně dozvěděla, že jsem dostala stipendium od Gatcher, grantová agentura České republiky. A je to v podstatě nové stipendium. V tom roce 2021 bylo vyhlášeno poprvé. Jmenuje se Postdoc Individual Fellowship Outgoing a je vlastně mířeno na vědce z České republiky, kteří tady vystudovali vysokou školu, aby vyjeli na zahraniční stáž a pak aby se vlastně na konci té stáže vrátili na rok na to svoje původní pracoviště. Takže když jsem ho dostala, taky jsem byla úplně jako strašně moc šťastná a vůbec jsem tomu nemohla uvěřit, protože ta úspěšnost je opravdu hodně malá. Myslím, že v tom roce dostalo to stipendium 18 lidí z celé České republiky ze všech oborů. A tak to jsem si říkala, že wow, že to prostě je opravdu jako výjimečné. A uh, já jsem to teda navrhla tak, aby ten projekt, který jsem dostala od nadalce Experiencia, aby vlastně ten další grant na to navazoval. Tak teďka se tomu vlastně věnuju, tak uvidíme, co z toho vyjde. Zatím to vyzerá pozitivně, tak snad to nezakřiknu. <laughs> Ještě se tam na váš volný čas, než přejdu vlastně k chemii a proč jste se k tomu vůbec dostala. Ve Velké Británii čím, čemu se věnujete, když nejste v laboratoři? Ano, tak já moc nemůžu odpočívat, uh, takže ta práce je i mým koničkem, což jsem hrozně moc ráda, že takhle můžu mít, ale když teda ten volný čas mám, tak s přítelem hodně jezdíme po Velké Británii, poznáváme to krajinu, to máme hodně rádi, po různých muzeách a, a tak dále. Uh, taky hrozně ráda chodím na procházky několik kilometrové, poslouchám podcasty, chodím uh, do džimu, do, asi posilovna se tomu říká včera, takže uh, tak takový jakoby aktivní ten volný čas se snažím využít, ale samozřejmě uh, zbožňuju se dívat na seriály, mám předpasovné několik těch streamovacích služeb. <laughs> takže uh, tomu taky minul čas, uh, no pak asi uklid, nevím jestli takové věci můžu říkat, ale to mám taky hrozně moc ráda, takže <laughs> to se tak najde, no. Je vidět, že jste hodně zapálená pro tu vědu, jste spíše výjimkou, nebo je to běžné mezi ženami? Mezi ženami? Uhum, tak to je zajímavá otázka. Uh, já bych řekla, že je to možná výjimka až tak moc, jak to mám já, jakože jsem proto schopna obětovat hodně z toho svého jako, volného času. Ale já bych to možná, i kdyby... Um, Nedělila na ženy a na muže. Prostě jsou to vědci, tak někteří jsou více zapálení pro tu vědu, některý to berou spíš jako takovou práci, jak kdyby od 9 do 5. Takže uh, asi bych to viděla tak. A co se týká vlastně uh, té skupiny, ve které jsem teď, tak uh, takových lidí, jak jsem já, je tam pár, ale. Většinou převažuje takové to jako, že přijdu do té laboratoře a udělám tu svoji práci a pak jako do domu. A samozřejmě um, um, ono je to jako na každém to jako nechci říkat, že je něco lepší nebo něco je horší každý to prostě máme jinak. Já jsem teda šťastná, že můžu dělat vědu, že můžu dělat chemii, protože mě to opravdu jako naplňuje. I když jsem si nemyslela, když jsem byla malá, že budu vědět a vůbec jsem si nemyslela, že budu chemik. Takže to přišlo spíš jakoby časem, když jsem studovala. Takže nebylo to vlastně v plánu, když jsem byla jako dítě. <laughs> a proč nakonec se vyhrála? Protože já vím, že vlastně vy jste se zajímala i o žurnalistiku, zajímala jste se také mimo jiné o politologii, psychologii. Proč chemie? To je takové, takový uh, zajímavý příběh. Já jsem teda chemii vždycky rozuměla. Já jsem chodila na 8 lety gymnázium a vždycky mi ten výklad. Uh, těch profesorů přišel jak kdyby srozumitelný, ale v té třídě jsem patřila k menšině, kterou to tak měli, takže jsem častokrát spolužáky doučovala. A tím pádem se to jak kdyby opakovala pořád. No a pak vlastně přišla septima a já jsem přemýšlela, kam si potom ten další rok vlastně podám jako přihlášku na vysokou školu. No a já jsem teda přemýšlela, fakt o spoustě oborech, ale pak jsem si říkala, že tak mi jde ta chemie a bavíme se, jako mi biologie, tak samozřejmě logicky je pro jako nejít na medicínu, ale pak jsem si tak nějak uvědomila, že bych musela asi pracovat hodně s krví, což úplně nechci, tak jsem si říkala, že by bylo možná lepší něco víc, jak kdyby chemického než, bio, než bio, biologického, tak jsem začala biochemii. A byl to opravdu krok, hodně krok do neznáma, protože třeba jako doma mi řekli biochemii, co to je, proč to chceš studovat, protože moji rodiče oba dva jsou jako ekonomové, brácha je profesionální sportovec, sestra byla ještě malá, takže se to jako netýkalo, takže tomu jak kdyby nerozuměli, nicméně mě v tom samozřejmě jako podporovali a byli prostě rádi, že chci takovou vysokou školu. No takže začala jsem studovat tu biochemii a zjistila jsem teda, že i v té biochemii je pořád hodně biologie a že prostě hodně tíhnu jak kdyby k té chemii. Naštěstí jsem teda měla možnost si vzít hodně chemických přednášek, já jsem studovala teda v Brně na Masarykové univerzitě. Takže měla jsem možnost si vzít spoustu chemických přednášek, takže jsem to měla takové, jako měla jsem hodně předmětů, protože jsem jsem měla ty biochemické, měla jsem i ty chemické. Nakonec se mi teda to podařilo zvládnout, no a pak jsem teda věděla, že chci jít by na, na chemii. A po bakalářském studiu jsem šla na organickou chemii, na magistra a to byla prostě láska, takže tam jsem u toho pak zůstala. Přírodovědeckou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci jste začala studovat až když jste si začala dělat doktorát. Co vám přinesla přírodovědecká fakulta? Začala jste pracovat u docenta Sourala, který je současně vedoucím organické chemie. Tak já s oblibou říkám, že kdyby nebylo doktoratové moci, tak dneska nejsem tam, kde jsem a to myslím úplně upřímně. A kdyby nebylo Mirka Sourala, mého vedouceho, tak taky dneska nejsem tam, kde jsem. On to teda jako nerád slyší, protože říká, že to je všechno moje zásluha, ale je to hodně i jeho zásluha, protože opravdu v té skupině se pracovalo skvěle a s nimi se mi pracovalo skvěle a otevřelo mi to prostě spoustu možností a taky on mi vlastně dal kdyby volnost v té laboratoři a mohla jsem vlastně přijít jakoby s, s, s hocijakým nápadem. A on ho nikdy, alebo velice uh, málokrát ho jak kdyby zavrhl, prostě byl tomu otevřený. A nejenom byl prostě skvělý vedoucí, ale i skvělý člověk, takže jsme si prostě sedli jako lidsky a do jsme prostě stále spolu jako v kontaktu a opravdu patří uh, ke klíčovým mentorům pro mě pořád. Kdybyste vy měla naopak poradit třeba studentům, kteří chtějí studovat chemii, na co se mají zaměřit nebo co je pro studium chemie důležité? Já si myslím, že je důležitá houževnatost a myslím si, že je důležité uh, aspoň teda v té organické chemii, protože nemůžu mluvit za všechny chemie, ale myslím si, že v té organické chemii je důležité se nevzdát, pokud něco nefunguje, protože častokrát se může stát, že to nefunguje jako několik týdnů a pak jednou se to prostě povede a ten pocit je neuvěřitelný. jeden z mých nejoblíbenějších, když to prostě dlouho nejde a pak se to prostě prolomí. A určitě bych jim poradila, aby si dobře rozmysleli, jestli je to pro ně vhodné, protože samozřejmě uh, má to i takovou tu odvrácenou stranu a to, že pracujeme prostě v laboratoři, kde jsou látky, které nejsou vždycky zdraví, prospěšné. Takže uh, je důležité si uvědomit tady tu složku a, být prostě opatrný, do, dodržovat ty jako laboratorní postupy a chránit se samozřejmě uh, v laboratoři. A taky organická chemie je hodně časově náročná to jako nebudu lhát, je hodně časově náročná a občas prostě člověk tam musí zůstat déle nebo právě musí přijít hodně brzy, aby to všechno stihl, jak aby to všechno stihl, no, aby stihl vlastně učit a aby stihl jako tu práci v té laboratoři. Takže asi, aby si uvědomili, že je to hodně časově náročné, ale pokud je to baví, já neznám lepší disciplínu, <laughs> tak bych to řekla. A jste člověk, který přemýšlí o budoucnosti, nebo to necháváte osudu? Pořád. Pořád je v podstatě každý den. Já jsem člověk, který hodně plánuje. Uh, já mám vždycky plán jako na dva týdny, na měsíc, na půl roku, na rok, na tři roky, na pět let. Prostě neustále jako v hlavě mám plán, uh, jako co bych chtěla. Ale samozřejmě plány se můžou měnit, takže není to takové, takové rigidní. Ale um, mám rada, když jsou věci... Um, spíš naplánované, než když je to takové jako volné, protože i v té vědě to je tak, že člověk si musí třeba žádat o různé granty a uh, ty se vypisují jenom v určitou dobu, taky jsou omezené třeba uh, tím, kolik let po PhD, alebo teda jako po doktorátu jste. Takže člověk to musí tak nějak, jak kdyby v té hlavě uh, mít srovnané a taky samozřejmě jde i o ty publikace, aby člověk uh, prostě nebo tak, že zabije by dva roky nějakým lolkováním a pak zjistí, že jako nic nemá, ale aby se to prostě pořád jako nějak posouvalo. Takže já jsem určitě ten plánovací typ. A když jsme u toho plánování, jsme, potkali jsme se tři dny vlastně po novém roce, roce 2023. Dala jste si nějaké předsevzetí? Já jsem si dala takové předsevzetí asi, uh, alebo takhle, předsevzetí jsou skvělá věc, ale Uh, nechci na sebe vyvíjat jako příliš velký tlak, ale určitě uh, bych chtěla letos jako vydat uh, nějaké prostě publikace z té práce, kterou jsem to teď udělala. Vyzrát to tím nadějně, tak doufám, že to jako nezakřiknu. A pak tak nějak uh, uh, věnovat se možná i jako jiným věcem, nejenom té vědě, což je takové jako uh, možná klišejní, ale nenechat se tím možná pohltit a nenechat se zbytečně jako vystresovat, protože já jsem takový člověk, co se nechá jako lehce vystresovat právě to v budoucnosti. Takže uh, možná naučit se více odpočívat, no tak uvidíme, co se mi to povíte. Dnešní host podcastového seriálu Věda očima ženy Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Rozhovor připravila Šárka Chovancová. Technická spolupráce Ota Blahoušek.